Vážení diváci, s velkou radostí vítám ve studiu Hanu Sár Blochovou. Ahoj, buď u nás vítána, už jsi tady dlouho nebyla. Ahoj. A prosím vás, nenechte si ujít dnešní téma, protože dnešní téma je velmi zajímavé nejenom pro ženy, ale vůbec pro všechny. A sice my se budeme bavit o vlivu žen v kruzích mocných a vládnoucích, čili o přemyslovnách. Moc se těším, to je tvoje... Asi už odvěké téma, ale nikdy jsme nějak se o tom nebavili, viď? No, není úplně odvěky, právě, že ono tak jako se postupně vykrystalizovalo. Ono tak to nebylo, ono to bylo aktuální zpočátku díky Karlu, že jo, čtvrtému. Byla tady řeč společně o Elišce Přemyslovně, tu jsme teda hodněkrát už zmiňovali v předešlých teda povídáních. Ale on se ukazuje, že Eliška byla vlastně jenom jako v té řadě jedna, samozřejmě z těch posledních Přemyslov, řekla přímo poslední Přemyslovna, vyhlasná. Ač teda její význam je trošku těmi historiky malinko umenšován, hlavně teda těmi v 19. století, nebo i dnešními teda, neboť ta mužská historie vlastně se zabývá spíše těmi panovníky a ty ženy jsou vždycky vnímány jako na vedlejší koleji. A pokud některá náhodou vybočí, tak je většinou vždycky hledáno na ní nějaké proti. Což ta Eliška samozřejmě také důvody, proč se nachází, nenechává na ní suchá nič, nebo nenechávala je. Je tam možnost se podívat touto optikou. Takže chci říct, že Eliška Přemyslovna o ty řeč byla, ale přesto bych s ní zakončila to téma, protože jako v té řadě, kterou uzavírá, vlastně patří asi dneska k něm nejznámějším, protože vlastně dala život Karlu IV. A toho oslavujeme. A taky ho velmi ovlivňovala. A samozřejmě, že mu, já bych řekla, že přímo jako nějakým způsobem zadělala na jeho politiku. Přesně. A to bych se k tomu rád dostala, protože my jsme úplně vynechali ve svých povídáních minulých z důvodu asi tím, že témata byla jiná, vlastně jakousi skrytou politiku templářskou. Já bych řekla, že když se bavíme o Přemyslovnách, tak asi my známe tu nejstarší, že jo, která je chápána jako Přemyslovna, ač nebyla Přemyslovnou, čili svatou Ludmilu. Ona nebyla vůbec Přemyslovnou, tak, ani z části? Tak jako Přemyslovci se vlastně de facto, ten mytický rodokmen, který vlastně napsal Kosmas, vlastně ten mytický rodokmen Přemysla byl vymyšlen, že jsou mytická knížata, protože to jsou vlastně, když psal Kosmas dějiny, tak české, tak je to de facto svým způsobem pouze legenda. Takže musíme trošku se dělat české dějiny, jakože Přemysl Oráč a tak dále. Já nechci spochybnit naše úžasné dějiny nebo naše starobylé legendy. Ale pravda je ta, že vlastně Ludmila byla z rodu Pšovanů, čili z rodu tedy z rodu mělnických Slovanů. A vzala si za manžela Bořivoje, což byl vlastně zřejmě syn Rostislava, krále vlastně, nebo knížete velkého velkomoravského. Tím znamená, že vlastně oni jakoby zakládají dynasticky tento rod. Ale nemůžeme říct, že by byla Přemyslovna. Ale přesto ji tam jako řadím, protože se vlastně Karel IV. Zařadil jako na počátek našich dějin. A podobně tam zařadil vlastně i další svatého Václava. I když dneska se mé výzkumy ukazují, že vlastně svatý Václav vůbec nebyl Přemyslovec, protože ono to je komplikovanější v těch raných dějinách u nás, protože tam bojovali o vlastně o ten stolec, jmenuje 3-4 slovanské, tedy jaksi knížecí rody. A ukazuje se podle zemské rotundy, podle těch vlastně standard, tam těch proporců, že asi Václav zřejmě měl vazbu spíše na jiný, tedy jaksi ten prvotní slovanský kmen. A tím jeho vyvražděním a zavražděním vlastně se stalo to, že tento kmen vlastně byl zaslepen, podobně jako byli zaslepeni Slavníkovci, tedy mají symbolickou růži, že jo, na erbu budoucí teda Vítkovci a Rožopáni z růže. A taktéž Vršovci, kteří byli vyvražděni. Takže ono to ukazuje, že ty naše rané dějiny jsou stejně kruté jako v každé evropské zemi, že se bojí o moc mezi několika rody, které chtějí vládnout. A vůbec není prostě nutné si myslet, že by to všechno byli Přemyslovci. Takový ten úzus Přemyslovců tomu dal až Karel IV., který vlastně vytvořil naše dějiny znovu, nechal se psát, že jo. Se psal nové legendy o Ludmile Václavu a od té doby vlastně on nám ty dějiny takzvaně nalinkoval. A tím už dneska všichni tradují, že tedy podle Kosmas to také takhle jako nastavil, vlastně máme ty Přemyslovce jasné podle toho mytického rodokmene, od toho nějakého mytického praotce až teda po teda Ludmilu. Takže to jsou takové ty věci, které jako nechci nějak spochybňovat na ten postavený dějepis českých zemí, tak jako ať to tak nadále si myslíme, ale musíme být trošku spravedlivý, že ty dějiny jsou psané jako účelově. Ale díky za, že takový nějaký mám, lépe než žádné.
No a tak snažit k těm ženám, že Ludmila jako taková v podstatě tady je zajímavá, že ona stála na úsvitu těch našich dějin právě v té politické zase sféře, kdy si prostě ty vládnoucí rody berou jako hlavní zbraň náboženství. Že? To náboženství se stává v těch křesťanských dějinách rané Evropy hlavní zbraní. Tam zbraně byla jedna věc, jako fyzické zbraně, prostě kdo z koho. A druhá taková, prostě řekla bych, docela vlivná, mocná zbraň bylo náboženství. Čili politická zbraň. Přesně jak politická zbraň. A velice účinná. Kdo nebyl křesťan, tak de facto byl pohan a byl teda ponížen. A tím pádem ty naše slovanské země, nebo řekla bych, u nás to je velmi těžké říct, jako vůbec, že to bylo slovanské celé, tady jsou už mixované různé jiné kmeny, protože tady to bylo obrovsky promíchané díky stěhování národů, takže nemůžeme úplně hovořit o čistě slovanském kořenu tady. Tak vlastně už ta éra Ludmily vlastně a svatého Václava svědčí o tom, že tady prostě potkali dvě náboženství, to východní z Velké Moravy, že jo, to byzantské takzvaně a to latinské. A už to, a samozřejmě, jak tak bývá, tak to vždycky je třeba najít viníka, je třeba teda tomu dát nějaký konkrétní rámec. A ono to vypadá, že Ludmila, která samozřejmě byla jaksi první známou kněžnou a poté tedy byla jako teda díky tomu, že byla zavražděna, když ne úplně rituálně, byla uškrcena, se stala první českou světicí, kterou vlastně Karel vyzdvihl čtvrtý a jejího vlastně vnuka Václava také, tak nám zakládají vlastně jakoby počátek těch našich křesťanských dějin. Když řeknu o Ludmile to, co mi připadá, že asi bychom mohli považovat za věrohodné, že byla určitě nějakým způsobem spojena tedy se slovanským kmenem Pšovanů, že teda její hlavní sídelní město bylo teda Mělník, že pojela za manžela Bořivoje, že byla pokřtěna Metodějem, a teď otázka, kde, zda u dvora Svatopluka ještě na Moravě nebo na východních Čechách, nebo zda tedy Metoděj dorazil do Čech. To je otázka, v každém případě pokřtěni byly podle těch legend a víme, že ona tedy zapovila dva syny, z nichž ten druhý údajně Vratislav se stává teda otcem Václava. Jedno je, on je problém zase podle té zemské rotundy dát čtu hlavně tam ty rodokmeny, kde se vlastně to ukazuje v plné nahotě, že ty dějiny jsou trošku upraveny Karlem IV. Nebo i tím Kosmasem, tak se ukazuje, že možná v té době ještě nebylo jako jenom jednoženství, že ještě možná i ti panovníci mohli mít těch žen více, anebo možná umřeli. A ono to vypadá, že vlastně Boleslav a Václav nebyli bratři, že byli vlastně zřejmě nevlastní bratři, že vlastně ten Vratislav, anebo kdyby tam byl třeba ještě nějaký jiný muž, tam byly dva jakoby páry, nebo jeden muž a dvě ženy. To se dá odečíst ze staroslověnských legend. No a ta vražda Václava a vražda Ludmily jistě souvisela s těmi mocenskými boji těch náboženství, že v té době se zmáhají Sasové, Bavoři berou roli, čili Němci stlačí ze západu, z východu Velká Morava ještě se prostě stále prosazuje. No a ty Čechy se dostávají takového tlaku, že ať se vyberte si, buď to východní nebo západní náboženství, to je podobně jako dneska, taky se tady bojuje o orientaci na východ, na západ. Ano. To bylo úplně analogické. No a to, že ta Ludmila nějakým způsobem asi držela línii tedy nějakou a ta Drahomíra, která díky tomu, že byla vdovou, že jo, po Vratislavu, byla určená regentkou, čili vládla za nezletělého Václava. Dokážete si představit, že pokud byli Boleslav a Václav jaksi nevlastní bratři, že matka Boleslava a matka Václava, pokud ještě žila, byly klasické ukázky dvou žen, které chtěly svého syna prosadit, že jo, na budoucí trůn nebo k stolec. A dokážete si představit, že společně intrikovali a dokážete představit, že Ludmila intrikovala proti Drahomíře a Drahomíra proti Ludmile, prostě ženy tam chtěly dosadit ty svoje. A tak se to tak nějak celý pomotalo a nakonec to vylezla ta vražda. A řekla bych, že tady bych to nedělala úplně nějaký závěr, protože zase jste hodně ovlivněný tou představou toho, jakoby toho exempla, toho starozákonního Kaina a Abela, kdy jeden z těch bratrů je hodný, druhý je zlý a jeden toho zabije a tak dále. V každém případě tam z toho vyšla jediná věc, že svatý Václav byl už ve své době, vlastně nebo Václav, když to sledla ten stolec, teda vlastně tak, když byl zavražděn, tak jedna část populace si oddychla, neboť byl pro nich neschopný. A druhá část, samozřejmě, která vysluhovala zřejmě asi tomu západnímu modelu, tak jako žalila jeho smrti a začala pracovat na tom svitectví. Tak na u té politiky. Jinak Ludmila jako žena měla údajně tedy 6 dětí, měla tedy 3 dcery, 3 syny.
Zajímavé je, že o těch dcerách se tak moc úplně nevím, ale víme teda, že nějakým způsobem figuruje jedna z těch dcer, ale to je tak stále raná historie, že ani nevím přesně, zda ta historie, úplně ty dějinná data jsou jako celkem možné na ně spolehnout. Co je ale pozoruhodný, tu historii známe, že jo? Tak já jenom bych tady upozornila, že je potřeba se uvědomit, že vlastně Václav a Boleslav nebyli vlastní bratři, že ta vražda byla politická. A otázka je, že vlastně kdo tím vším stál, můžeme se dohadovat, jako určitě nebyla bratrovražda z nějaké závisti nebo z nějakého, jak se to podává Kosmas potom. Zajímavá je ale historie druhá, ještě která s tím souvisí, a to je takzvaná Orozie nebo Doubravka. To je známá světice nebo významná, také není ještě Přemyslovna, a také spadá to okruhu raných dějin, která je velice známá v Aragonii ve Španělsku. Zajímavá věc, ona byla u dvora nebo u knížecího stolce Ludmily, jako schovanka se píše, nebyla z jejich rodu, ale protože její otec byl asi při nějakých půdkách, tehdy kmeny slovanské bojované sebou o to prvenství, zavražděn zřejmě, tak ona byla vychovávána jako takzvaná schovanka u dvora Ludmily na Novém Hradci. Zajímavé je, že najednou, co se stalo, je tady známá záležitost, že Metoděj, když byl vlastně v Římě, tak najednou tam se dostavuje k tomu stolci apoštolskému zástupce královského vlastně rodu Chiménezů z Aragonie a žádá pro svého syna křesťanskou princeznu nějakou věhlasnou. No a Metoděj doporučí tuto Doubravku. Potom španělský Orozi nebo Eurázi, řecky, latinsky. Co to znamená, že naše princezny, nebo vlastně slovanské, nebo slovanské, no řekla bych česko-moravské ženy nějakého titulu, které měly nějaký původ knížecí, byly žádaným jaksi artiklem na evropské scéně. Takže pokud tato Doubravka, která byla u dvora Ludmily jako schovanka, byla asi vyžádána, jakoby, že prověřená křesťanská jaksi budoucí manželka pro budoucí královský rodo Španělska, no tak to není jen tak, že jo, to musel mít nějaký dobrý původ. Minimálně původ takový, který vlastně dal tomuto královskému rodu ve Španělsku důvod tu manželku pojmout. Takže se stalo, tím apeluji na to, že určitě z Velké Moravy šly velice silné vlivy do poslední chvíle a že vlastně to bylo poměrně výsostné postavy našeho teda jakoby území nebo i v té evropské scéně. Hlavně jako křesťanská teda velmoc. Ty se to vysvětluješ pocitově jak? Jaký byl důvod? Já si myslím, že to je právě tím, že nějakým způsobem tady máme jako vazbu na ty, jak to vždycky spojuju spíše s tím, že jak zase bych se musela zabrousit do toho tématu apoštolek, že jo, které šly vlastně jakoby směrem na východ, nejenom teda po moře, do Francie jižní přijeli, ale také směřovali prostě přes ty balkánské země Rusko na slovanská území. A já si vysvětlu to tak, že na Velké Moravě právě se jaksi usídla minimálně, musela jedna z významných pokračovatelek Ježíšova rodu, čili grálský rodokmen, který vlastně měl vazbu a domnívám se, že právě ta matka Václava měla grálský původ, čili pokravdě spřízněná s rodinou Ježíše. Z toho pak by vyplývalo, že pokud tady byla grálská linie, tak to bylo opravdu velmi žádoucí, tyto ženy, jako aby se dostávaly do těch rodů královských. Takže podle mě to je linie od Ježíše, která se dostává vlastně na Velkou Moravu. A pak proto také vlastně si nějakým způsobem tyto ženy byly potom, jak si řekl, nabízeny třeba i tímto způsobem k sňatku do celé Evropy. Ono to je těch příkladů je víc, ale ono jsou tak strašně staré dějiny, že my to jako moc nemáme zaznamenané jako legendách a tím to neznáme. Já si myslím tak, že to bylo prostě významný počin z důvodu vazby na tu východní trakci, křesťanskou obec, ty komunity, které byly apoštolské a které byly ženské, ty diakonky. Což se dá najít na té Moravě odezřít z toho důvodu, že tam je moc pěstují vinnou révu. Tak na škole Mělníka se pěstuje vinná réva a všechny, totiž oni tyto rodokmeny se nazývaly rodokmeno vinného keře. Takže vinná réva není jenom nápojem k výrobě eucharistického vína nebo na mši, ale taky vlastně symbolem pokrevenství jako královského. Jo, takže proto třeba i ta mě zajímá právě ta Ludmila, která nějakým způsobem měla jiné sídlo, nebo byla hlavně teda kolem Mělníka ten rod, že vlastně i ten Mělník, že jo, potom na Mělníku se pěstuje vinná réva.
Pak Karel taky zakládá Vinice, čili to je symbolem, řekl bych, požehnaného pokrevního spřízdnění, teda si, že nejenom tedy jaksi duchovním, ale i teda pokrevním. Přes jakou vazbu, přes koho, jak, to už je strašně dávno těžko jakoby už dohledat, ale ta idea tady je. No ta orozie, když se k ní vrátím, tak ta legenda byla je taková zvláštní událost, ona teda byla provdána v zastoupení Metodějem u nás v Čechách, poté byla tedy odeslána s družinou do Španělska, ale cestou byla přepadena teda Saraceny, té doby byly Pyreny ještě plné tady jaksi, v té době to je vlastně 9. století, že jo, ještě tady jaksi muslimů. Byla zavražděna, prostě její družina byla zmordována. A její ostatky byly nově objeveny v 11. století nějakým pastevcem a vlastně ona se stala patronkou vlastně oblasti Chaky nebo části Aragonie a dneska tam uznávaná jako věhlastná světice. Takže vlastně svatořečená a je to teda vlastně vazba na naši oblast a my tady nevíme. Doubravka, svatá Orozie, já jsem to úplně náhodou narazila, protože jsem se tím moc nezabývala nikdy těma světcema nebo tak, ale když jsem vedla ty zájezdy různé, teda ezoterní po Francii a ve Španělsku, tak jsem na to narazila právě v katedrále v Chace, kde má přímo na hlavním oltáři ostatky a pak tam je kaple, která je prostě zasvěcená. Oni tam vůbec nezažili, stala se vlastně jako... Oni tam zažili vlastně, ona tam jako... Ona nedorazila v podstatě. Nedorazila, ale dorazila na území a tam byla zavražděna. A to stačí pro svatořečení, jakmile se prolé krev a hlavně, takže ona byla jako vyzdvižená. Samozřejmě oni, ten manžel se nepotkal, ani našla akorát prostě její údy, že jo, rozsekané. Jako jo. Ale to stačí k tomu, aby se ty ostatky objevily. Ale zajímavé, jak říkáš, je to, že přesto, že byla takhle vlastně po 200 let, po 200 let jako přesně objevena, tak znova ta vazba na ty Čechy. Víš? Ne. Tam já vířím. Ne, to já že vlastně v životě tam nezažili a teprve po nějakých 200 letech to... To je zajímavé, to už ano. Musí být zase nějaká vyšší politika přesně duchovní, jo. To není samo sebou, přesně to tak. Se neděje jako z lidského toho. Tam vířím. No, já tě rozumím, kam míříš, já jsem začala ještě chápat, jak to myslíš. Jo, to je určitě tak. No a teďka s tímhletím jako vyhlasem evropským souvisí další právě, taky dneska docela diskutovaná, neznámá. Možná bych tady měla říct, že tady ještě byla mladá, což byla, to už budem chápat jako Přemyslovna, než také otázka, ale to bych viděla, že už to je první Přemyslovna. Mladá byla sestrou Boleslava II., čili syna Boleslava I., 10. století. Abatyše budoucí, první abatyše svatojířského kláštera na Hradě. Čím je tak významná? Ona de facto to byla velice, řekla bych, svéprávná žena v té době, která se vydala po svolení svého bratra Boleslava II. Do Říma. Tam se stala vlastně benediktinskou jeptiškou a vyžádala si pro Čechy vlastně založení prvního benediktinského kláštera na Hradě pražském, to je ten svatého Jiří, a současně založení biskupství. Což bylo pro Čechy velmi důležité, protože kdyby to nebylo, tak pořád spadáme pod ty bavorské nebo slezské nebo jiné země a to by ta samostatnost a svoboda jako nebyla omezena. Takže ona dokonce přivezla glejt od papeže, ale tady vidíme, že ona už jako byla orientována na tu latinskou oblast, čili na Řím, že už se vlastně jasně po vyhnání mnichu z Sázavy naše země orientují jako na ten západ nebo na tu římskou oblast. Jakoby ta slovanská liturgie mizí, že? Po vyhnání mnichů. Čili se na Vatikán. Čili na Vatikán budoucí. No, na Řím, no, v podstatě. Což jako teda je pořád jaksi zdrojem toho, no a tak dále, nebudu říkat. Víme. Víme svý. No, ale co chci říct, ta mladá teda zakladatelkou jirského kláštera, čili díky tomu u nás můžeme považovat ten svatojirský klášter ten nejstarší vůbec klášterů ve střední Evropě, jo? Nebo myslím v této oblasti sever od Alp, což je zase velice jako prvenství. Teprve až poté vznikají vlastně kláštery mužské, jo? Takže první byl ženský klášter. Zajímavá věc. A ona byla velice, řekla bych, diplomatkou. Ty ženy byly diplomatky, vládly jazyky mnoha, cestovaly až do Říma klasicky. Že jo? Vlastně to nebyly jako nějaké puťky, které byly někde byly schované někde v zázemí. Takže to bylo zajímavé v této době. No a potom ale na to navazuje další taková série teda významných přemyslovin, a to je vlastně Anežka, svatá Anežka Česká. A ještě další, která je právě zase neznámá, ale dosáhla evropského věhlasu, a to je Vilemína Česká, nebo Gujelma Blažena. Zase se o ní moc neví obecně, protože je to, byla považována za heretičku, za kacířku, což je vždycky pro mě dobré znamení, když to takhle určí církev, že to je potřeba sledovat. Takže Anežky osud známe. Anežka byla královská dcera, nejmladší vlastně otec
Přemysl Otakar první, její bratr Václav první, měla být figurkou v té mužské politice, čili měla být asi čtyřikrát provdána za někoho, nejprve za slezského vévodu, ten zemřel, poté se měla zaslíbit, bylo už ve dvou letech, v osmi letech už se měla stát jaksi manželkou budoucího syna císaře římského, ten ji odmítl, pak se měla stát zase manželkou dalšího knížete, pak ji chtěla do Anglie provdat, a když už po čtvrté byla nabídnutá se vrácena, tak se prostě zbouřila a odešla do kláštera, a založila klášter, chtěla odešla do kláštera. Byla vychována u cisterciáků, cisterciaček. Musím říct, cisterciačky, pokud jsou královny vychovávány u cisterciaček, budoucí nebo královny, královské dcery, tak je to výjimkou, protože většinou se vždycky vychovávají ty královské dcery právě na Pražském hradě u Jiří svaté, u těch benediktínek. Ale protože Anežka měla být budoucí kněžnou, měla se provdat do Polska, do Slezska, tak byla vychovávána v Třebnici, což byl cisterciácký klášter ženský na území tedy už teda severně od Čech. Ale díky tomu, že ten Konrád zemřel, tak pak se vrátila zpátky ke dvoru nebo na hrad. A pak byla ta její historka, jak jsem řekla, že vždycky nabídnuta, potom vrácena, až se zbouřila. Jak je to možný, že... To se dělalo, zastimovali ty, oni to dělali tak, že vlastně, jak se narodila holka, v tu ránu se ten otec začal zabývat, kam by prostě provdal. Přijali se prostě smlouvy, že jo, přes svatební, nebo zásnuby. A když se to ta politika změnila, tak prostě ty smlouvy se ustoupilo. Mm-hmm. Takže nás vždycky dělala na výchovu tam, kde měla teda působit, kam se měla provdat. A když se prostě změnila situace, tak se vrátili. Mm-hmm. To musela být teda hrozná dava, že ta žena byla třeba čtyřikrát vrácena, protože se změnily poměry. Takže chudák Anežka, to jí muselo teda dost poznamenat, jako i teda její, nakonec teda, když ta Přemysl Otakar druhý, první zemřel, tak se fakt zbouřila se svým, prostě odešla do kláštera. A sama se stala velice významnou zakladatelkou, asi víme, že už založila teda klášter na Františku, dvojklášter Klarisek a vlastně minoritu nebo Františkánu. A my známe jako velice jakoby významnou diplomatku, která si korespondovala se svou Klárou a s papeži a s císaři, úplně jako Hildegarda z Bingen. Řekla bych Hildegarda z Bingen, která je známá samozřejmě z Porýní, úplně analogická Anežka svatá česká. Zajímavé je, že ty přemyslovny, protože byly vzdělané, že jo, tak si mohly dovolit korespondovat, měly tož ten punc té královské dcery. Velice brzy podevedlo ten klášter samozřejmě patřičně vybavit, že jo, takže různé umělecký rozvoj v té oblasti. Čili díky vlastně této fundaci kláštera se rozvíjí české umění v této raně gotické. A než jako vyhlasná diplomatka, korespondentka, abatyše kláštera na Františku. Zajímavé je, že v podstatě byla potom posmrtně pohřbená přímo v klášteře, v kapli Mariánské, ale když byly husitské války, tak se lekly prostě jeptišky, že by husité mohli jaksi klášter celý vypálit a zničit, tak i ostatky byly převezeny neznámo kam. A do dneška se teda jakoby, je to taková růžka, kam teda ty ostatky byly odvezeny. V každém případě víme, že ona se stala další prostě takovou ikonou Přemysloven. A do dneška víme, že vlastně je to její blahořečení, které už iniciovala Eliška Přemyslena jako první, aby teda byla Eliška blahořečena. Proč vlastně chtěli, aby byla svatořečena? Protože za života těchto žen se děly takzvané zázraky. Oni prostě konali skutky léčitelské, léčili, byli schopni vyléčit, že by to vědmi léčitelky za klášterními zdmi. Dokonce i zázraky byly popsány. A to je důvod, aby se stalo svatořečení, tak se musí dít zázrak a zázračná vyléčení. To je takovým, řekla bych, první stupenkou do toho nebe v tom církevním řádu. No a ta Anežka právě nějakým způsobem do dneška teda jaksi vzrušuje národ, protože vlastně se hledá její hrob, kde vlastně tady má ostatky, teda na hrob se byl převezen někam, neznámo kam, aby byl ochráněn právě před husity. A zajímavé je, že Anežka byla vlastně, když Eliška Přemyslovna už žádala o to svatořečení hnedka za svého života, tak vlastně teprve až Jan Pavel II. V roce 89 jí vlastně svatořečil. Takže ona byla svatořečena až vlastně v našem minulém století. My víme, že vlastně papežové se velmi bránili svatořečení českých. Oni si pamatovali velmi dobře, že Čechové svým způsobem jsou dost na to výrazní a Moravané, že by mohli vlastně nějakou herzi
jak jsme byli na tom pomezí těch dvou náboženství. Oni vždycky tak hlavně, když třeba Karel žádal třeba o to zřízení arcibiskupství, tak vlastně tady bylo arcibiskupství za Metodě. A opakovaně po nich žádali před ním předchůdce. Ne. Prostě pořád pod tou kontrolou těch Němců. No, celá rebelujeme vůči Vatikánu celou dobu. Prostě nějak to tak nějak oni cítí, ta jako skrytě, že jsme úplně loajální s tímhle tím systémem. Ono v podstatě ten Aleštín klášter do dneška je téměř dokonale dochovaný. A vedle vlastně hned nemocnice z pozdější doby, to je právě ten špitál, ale ta její energie tam zachovaná neustále, určitě, že? Určitě tam lidi cítí, i ty senzibilové tam cítí tu její přítomnost. No, ty svědci. Já jsem na to myslela kolikrát, jestli třeba jí tam zase naspátek nevrátili. Když oni právě jako stále ne, ono se pořád to takové nedotčení tam, to se stává málo kdy. No, to tam jako trošku zničený je, ale jako ten ambit je relativně jako v pořádku. No, je tam část je zničená, ale jako zase na druhou stranu hodně část velká zachována, jo. A tam jako tam je zajímavé to, že opravdu ten takzvaný duch toho místa tam zůstává. Je, no, a hodně silný. To je pravda, no. Takže to je Aneška, která řekla by, že patří těm nejznámějším našim, jak si přemyslovná, to jako by teda těm abatyším. No ale teďka se chci právě dostat té, řekla bych, hodně významné a neznámé, a to je ta svatá Vilémína nebo Guelma česká. To je zajímavé, já jsem teďka četla naposledy jakou hezkou práci, diplomovou bakalářskou práci od studentky staré. To mě docela navedlo k tomu, že už se tom někdo věnuje. Na fakultě religionistiky, to vždycky nemůžu vyslovit tohleto. Tak jsem říkala, tak o tom promluvím. V podstatě ono se neví, či to byla královská dcera, ale podle těch všech indicí to vypadá, že to byla vlastně jedna z levobočných dětí Přemysla Otakara II. Přemysl Otakara II. Víme, že měl prostě první manželku neplodnou a pak měl ta uznanou milenku, s kterou teda povil Mikuláše Opavského, čili jako opavskou větev přemyslovskou. Ale paralelně plodil, kde se dalo, tak on ti králové se s tím nějak jako po těch, a on byl velice mocný, Přemysl Otakara II. Řekla by, že byl mocnější než Karel IV. V tom smyslu, že dobil velká území a byl zván král zlatý a železný, to asi víme. Nebýt intrik tedy Habsburku a Rožumberku, tak na tom výsluní zůstal, jenomže byl samozřejmě na tom moravském poli nakonec zabit. To je ta neslavná kapitola dějin, že vlastně on byl. No, takže tím pádem, chtěla jsem něco? Teď mi pověz, jak on se v takhle obrovské moci dostal. Jestli třeba nebyl spojený s nějakými... Tomu já právě mířím. Děkuju. Tak, tomu děkuju, že myslíš se mnou na společný téma. Normálně se v takovéhle obrovské moci tady tak z nějaký český malý země dostat. Počkej, to nebyla žádná malá země. Já vím, že jo, ale stejně vlastně nebyla to malá Evropy, to není sranda. Neblázni, v té době to bylo tak, že ty králové byly, čeští králové přemyslovci byly často králi uherskými a polskými. To znamená, že tím to končí. No, to je obrovská oblast. Já vím, že jo, ale on vlastně mnohem víc. No jasně, tak tomu se dostanu teda. No, já dám, že mi tam chceš nasměrovat tím směrem. Určitě takhle. Tady je důležitá kapitola, která vlastně není známá. A to je kapitola, kde vlastně ve 13. století se očekává vtělení vlastně novou příchod Krista. Čili druhý příchod Krista, či takový ty apokalyptické tendence. A v té době je vlastně obrovský ve 13. století taková proměna, že se hodně zmáhá ženské hnutí právě díky těm různým klášterům, právě ženským a mystickým klášterům. A hlavně se zmáhá také hnutí, různá hnutí, která jsou takzvaně heretická, která jako se chtějí jako poprat s tím, protože by měla být jenom mužská záležitost, církev jenom mužská záležitost. A bude se tendence vlastně kázat ženy, taková Hildegarda, ač neměla samozřejmě povolení, tak přesto kázala, že jo. Ač to bylo, ale ta se zaštítila tím, že byla uznána jako vědma, jako teda světice, teda jako Sibyla, jako čili věštkyně, to měla schválit od papeže diplomatickým cestou a Bernardem z Clairvaux, což byla její záchrana, takže ji neupálili. Ale v podstatě tato žena, o které chci hovořit, tak vlastně ta působí v době, kdy to 13. století vrcholí a vlastně církev začíná se uvědomovat to nebezpečí toho ženského hnutí, těch mystiček, které najednou se ptají, jako když přece jako Bůh je v každém tvoru, že jo? Každý má právo na přijímání teda podoboj a tak dále. Čili najednou se objevuje obrovská tenze tu církev jako nějak, řekla bych, reformovat. No a v Itálii a po celé Evropě se objevují hnutí, která předpovídají vlastně, že se znovu zrodí Mesiáš, který napraví církev, udělá nápravu.
No a právě zajímavé je, že protože Lombardie, severní Itálie, tam právě Přemysl Otakar II. Vlastně jak, byl, jak se rozmáchnul až teda k Itálii a vlastně kus Rakouska, vlastně Korutany, to všechno bylo pod jeho vládou. Tak v té době vzniká přesvědčení, že právě Přemysl Otakar II. Je tím králem, který přinese, který prostě bude, zahajuje éru ducha. Že vlastně nastoluje novou éru, kdy vlastně dojde k transformaci. A je tady takový jeden prostě mystik italský, Joachim, který tvrdí, že za vlády Přemysla Otakara II. Nastane éra ducha. Že český král přinese éru ducha. To je právě zajímavé, to jsem právě na tom byla, to mě zaujalo velmi. Tomu se říká pseudo-joachimické proroctví. A to byl Ital, který žil kdesi v Itálii? No, to bylo právě vazba na tu invazi českých králů, kteří vlastně měli tendenci už za Přemysla Otakara II. Sjednotit celou Evropu. Hmm. To nebyla Karlova první, jakoby, to, on nebyl první, on akorát dokončil ty snahy. A to joachimické proroctví roku 1260 tvrdí, že éra ducha se zrodí díky nástupu krále Přemysla Otakara II., což je úplně něco neskutečného. A tím pádem, jak on tam přišel, že jo, a tím pádem se vlastně orientuje politika templářská, proto o tom mluvím, na naši oblast. Protože oni už cítí, že ztrácejí svatou zem, že už tam to, už to ty Turci převálcou, už vlastně ztrácejí jednu oblast za druhou a ví, že se musí stahnout. A hledají náhradní řešení. A ví, že v podstatě Evropa, střed Evropy, tato zem. A v té době právě vrcholí ty činy Přemysla Otakara II. A oni sledují politiku logicky. Tak, a vidíme, takže najednou vidíme to proroctví. A navíc víme, že nějakým způsobem v této oblasti se později objeví další věhlasná přemyslovna, která ovšem úplně zamlčená, vymazaná z dějin záměrně, nazývá se Vilemína Česká, nebo Guilma, nebo Blažena. Je to žena, která v podstatě přichází zřejmě ze západu, z Francie. Dokonce se neví přesně odkud. A máme o ní zprávy pouze z inkvizičních procesů, protože potom ty stoupenci, kteří se nazvali Vilemíny té, vypovídají o té zakladatelce hnutí. Co o ní jediné víme, že byla dcerou českého krále. Že byla celou českého krále a že se po smrti chtěla navrátit do Čech, aby teda navrátili do Čech. Zajímavé je, že tato žena byla v obrovským hnutím evropským, teda nejvíce v té Lombardii, severní Itálii, uznána za vtělení Ducha Svatého. Čili, že ona je tím mesiáš, tou mesiáškou. Že jak se očekávalo podle proroctví, teda toho joachimického příchod Krista II., tak ne v těle muže, ale v těle ženy. A tou ženou byla uznána vlivnými osobnostmi severní Itálie, tato Vilemína Česká, která byla považována za dceru českého krále. Logicky, pokud někdo vyhlásí, že český král zahájí éru ducha, tak logicky jeho dcera, a to byla jeho dcera Přemysla Otakara II., dá se odezřít z toho, ať máme doklady, že ona byla chápána jako to vtělení ducha. Čili byla prohlašována za vtělení ducha svatého. Byly dávány atributy jako Kristu, de facto. Byla chápána, že má stigmata, byla vnímána, že... A měla? Popisuje se, že měla, ale část těch vyslýchaných tvrdí, že měla, část, že neměla. To se samozřejmě neví přesně, ale v každém případě se z těch výslechů inkvizičních, pak to hnutí bylo samozřejmě následně pronásledováno. Její ostatky, ona byla vlastně převzla do Itálie se synem, také nevíme, kdo byl otcem. A vlastně stává se zakladatelkou hnutí podle jeho jména Vileminitu, kteří se jich vyhlas zmáhá. A zajímavé je, že oni mají silnou vazbu právě na, ne na jakou chodinu, ale na nejvlivnější vlastně rody severní Itálie. Třeba Viscontiové byli stoupenci. Jo? Či takové ty hlavní vlivné politické rody mají vlastně stoupence v tomto hnutí. No a tady jsme u té politiky skryté, jak zatím asi mohlo být. Jo? Když víme, že Vilemína byla pohřbena v Kieravále, to je cisterciácké opatství, a už jsme si na počátku řekli, že cisterciáci a bojující mniši templáři je jedna skupina, akorát to má dvě funkce. A když víme, že opat tady z Braslavsky byl taky cisterciák, a když víme, že byla Aneška vychována u cisterciáče, když víme, že tato žena Vilemína byla pohřbena u cisterciáku, kde vznikla speciální kaple pro její ostatky a tam se chodila procesí, jakoby ke svatému hrobu, vlastně ona byla naroveň Kristu považována v té době, že se prostě vtělil po druhé.
tak jsme doma, že? Jasně. A můžeme si říci, že Vilémina Česká teda dává právě operní systém Karlu IV. A Elišce. A o tom to, tam já mířím, jo? Že pokud ona byla uznána jako vtělení Ducha Svatého, a Čechy krajinou, kde se objeví potomci, tak je nám přece jasné, že z rodiny Karla IV. Nebo z rodu Přemyslovců se očekával pokračování, protože ona, když zemřela Vilémina Česká, tak vlastně jako jaksi pověřila vládou, duchovní vládu svoji stoupenkyni Manfrédu, to byla Italka, a jí prostě ještě jednomu stoupenci Ondřejovi sdělila toto asi, že se dočkají dalšího vtělení, že ona je Duch Svatý, ale to ona přímo neřekla, tak to bylo interpretováno u těch inkvizičních výstupů, ale že ať očekávají zrození mesiášky v brzké době v jejím okruhu. Což znamená, že nastupovala do Čech. A navíc ona prohlásila, ta její stoupenkyně, ta Manfréda, že Vilémina prohlásila, že budoucí, aby se církev mohla dostat na správný směr Ducha Svatého, tak musí být zvolena papežka. Čiže ta Manfréda se prostě jaksi ucházela, samozřejmě ne úplně oficiálně, o roli papežky. A stoupenci celé severní Itálii očekávali, že ustoupí papež, že vlastně ustoupí, že ona jako papežka spasí zbytek nevěřících Saraceny a Židy a že z rodu Vilémíny se zrodí Mesiáš. Čili Vilémína přišla jako vtělení Ducha Svatého podle joachimického proroctví, aby sdělila, že z rodu okruhu Přemysla a takhle druhého se nám jaksi nastává éra ducha, čili přechod křesťanstva do éry třetí, té novojeruzalémské takzvaně, čili vyvázáno z těchto pohrom, jaksi hmotných. To začala hlásat Vilémína jako Duch Svatý vtělení Ducha Svatého, která měla zanechat ještě zprávu, že ať očekávají mesiášky v tomto okruhu. No tak a není to celý jako jasně promakaný? Ten no, je to politika? Úžasně promakaný. A no. Prosím tě, v té samé době tenkrát opravdu se do Vatikánu nebo prostě do Říma dostala žena, která byla papežem. No to je, to pak, to je až později. To byla až později, ale to pořád této linii jede. V té době vlastně byly papežové přestěhovány do Avignonu. Takže vlastně dochází k souboji vlastně tomu dvojpapežství a trojpapežství. No. Čili to byla to schizma církve, které vlastně oni všichni chápali, že rozpadá tento nefunkční organismus mužský a že to musí nastolit se změna a tu převedou ženy. To byla první taková, řekla bych, ani ne tak feministická, jako spíš jako taková revoluce, kde se konečně jako uvědomilo, že to nastavení jako celopatriarchální církev je neúnosné. No a ta, když to je byla pochovaná ta Vilémina? Ta Vilémina je pochována u Milána, je cisterciácké opatství Chiaravalle. Ale pozor, to napadlo, ono tam není, oni vykopali, spáli. To právě, že ona zemřela tak nějak v 1981, zhruba asi v době, kdy se narodila Eliška Přemyslná, čili byla to její teta. A vlastně nějakým způsobem hned po co zemřela, tak byly její ostatky pohřbeny v cisterciácké opatství u Milána v Chiaravalle. Já jsem tam mimochodem měla koncerty, to bylo zajímavé, jak jsem tam měla koncerty s Hildegardou kdysi dávno. Jsem tam měla, takže jsem si uvědomila, jak jsem byla i vedena jako hudební dráhu do těch oblastí. Jo. Jsem tam měla koncert velký. A chci říct, že vlastně tam byla pohřbená. Celé to zaštítoval opat, tedy jaksi ten cisterciácký opat. Mnozí z těch mnichů byli stoupence těch Vilémínitů. Tam chodili procesy se svíčkami, protože, a zajímavá ještě důležitá věc, to je taková stopa, ona zemřela 4. srpna na svatého Bartoloměje. Bartoloměj, světec Bartoloměje, je spojený se svatým Vojtěchem, čili jeden z národních světců našich. Jak? Svatý Vojtěch, který šel jakoby v 9. století do Říma, jeho svatostánek byl postaven vlastně v Římě, v místě, teda, kam později byly přeneseny ostatky toho Bartoloměje. Čili Vojtěch a Bartoloměj mají stejnou ostatkovou skříň, myslím v tom kostele. No Karel to využil logicky, čtvrtý, toto spojení, těž apoštol a národní světec. Jo, takže ono to, ta politika jde strašně daleko do minulosti. My se vlastně akorát toho Karla vidíme na špičce toho ledovce a tu Elišku, která to celé jakoby připravuje. Ale
to je až špička toho ledovce. Předtím takových 150 let se vlastně připravuje, pořád se prostě jako by ta připravuje ta jako tato, vyvrcholení toho. A zatím ale podle mě, kromě těch templářů a cisterciáků, ty jsou úplně dominantní, musí být i ten vyhlas těch našich jaksi dějin, protože aby se stávaly jenom, aby tyto postavy, jako i ty ženy, i ti muži byly takhle významní jenom prostě protože chtějí a mají vojenskou převahu, tak to nefunguje. Ty duchovní dějiny mají trošku ještě jiný program, že jedou podle jiného prostě scénáře. Tak to vidím jako dobře, že to vlastně de facto je z vyšších míst jako tak jako podporované. No to rozhodně. A teď by mě zajímalo, když ona říkala, že vlastně ten její duch bude pokračovat v další inkarnaci, kterou ženou to byla? Která žena to byla? To byla právě Manfreda? Ne, Manfreda byla pouze asistentka, ta, která to prostě, ta se měla stát papežkou. Jsem tak jako říkala třeba Eliška Přemyslovna. Eliška Přemyslovna to nebyla, protože ona nebyla z toho okruhu Vilemíny. A bohužel se narodila ještě když žila, že jo? Tak... Ne, ta už byla taky mrtvá. Takže by se to mohlo stát? Ne, tou ženou je, Eliška Přemyslovna by jistě byla dobrou, hodnou adeptko a není vyloučeno, že mohla tak být vnímána templáři, ale později se vlastně narodila z okruhu tedy další žena, která se stala tou skrytou postavou, která vlastně stojí u zrůdku Karlštejna a která vlastně dává tu grálskou náplň Karlštejnu. A je to vlastně, byla vychována Teodorikem magistrem, přišla vlastně právě z ciziny do Čech až na Karlštejn a byla vlastně stojí u zrodu toho grálského projektu Karla IV. Ne, to není známá žena. Přijala jméno Magdaléna. To se ještě do toho dostává odkaz Máří Magdalény. O to jsem nikdy nemluvila. Ještě já jsem teďka teprve, jak dělám výzkum těch templářů v Čechách, tak jsem teďka sleduji stopy této ženy. Je to žena, která vlastně spadá do okruhu, je to vlastně potomek Vilemíny, ale má vazbu rodovou i na Karla IV. Takže vlastně spadá do toho přemyslovského okruhu a vlastně zjistila jsem, že Karlštejn dal jakoby výspu templářům a vlastně nějakým způsobem tam figuroval jako zaštiťovatel. Nebyl to jeho prostě pilotní projekt. On de facto se staral o to, aby udržoval politicky Evropu, jaksi, že jo? Aby udržel místo vůbec v těch divných dobách. Že jo? Ale tu duchovní politiku zajišťovali jiní. Já jsem to úplně trošku začala malinko už jakoby opravovat ten svůj názor na Karla, na jeho všemocnost. Protože to by nestihlo, že jo? Byl pořád sedlá, pořád jiný prostě figuroval. Jeho role byla vládnout Evropě a duchovní politiku zaštiťovali jiní. On bylo to prostě vrahovat celou převelel, ale samozřejmě to zaštiťoval, byl to věhlasný panovník, ale nemohlo být tím aktérem. Čili Magdalena byla dcera Vilemíny? Dcera být nemohla, to asi byla šnučka. Vnučka. Takže ono se nevidělo, ale předpovědělo, že se de facto z jejího rodu zrodí, neřeklo se kdy. Potom jako řekl Ježíš odcházel, že po mně přijde další, ale lidi čekali 600 let, než ten další přijde. Tak ani když řekla Vilemína, nebo naznačila, že z jejího rodu prostě povstane mesiáška, neřekla kterým generaci. Že se pořád čekalo, že jo. A kdo jí sem pozval do Prahy? Templáři. Templáři, jak jinak. Jasně. Templáři si vybrali prostě naši oblast. Vybrali si Karla IV. Jakoby naprosto jasnou ikonu, která tu zajistí, že byl moudrý, byl politicky prostě provázaný. Takže tady máme tu, tak říkám, tu tajnou politiku. A to víš, že to nějakým způsobem bylo propojené s naší politikou místní, ale v každém případě musíme tady hledat. A s tím souvisí ty řády Zlaté spony, řád obruče a kladiva, který založil kapli Božího těla, posvátná geometrie Prahy. To všecko je vymyšlené už prostě. To už je dávno, dávno projekt připravený, a se hledalo, kdo to naplní. Pořád se věřilo, že se udrží Jeruzalém, že jo? Protože pořád věřili templáři, nějakým způsobem udrží svatou zem. Když to padlo, a to už vlastně padlo, řekla bych, už Jeruzalém padlo, že už velmi brzy, a potom i ten Akon, tak oni se stěhují do Evropy. A když vlastně ve Francii je král rozpustí a vlastně začne pronásledovat, no tak musí najít centrální bod pro Evropu a kam jít by šli, než do střední Evropy přece. A proč se Karel asi provazuje z Lucemburky, že jo? Proč vlastně od cisterciáci vymyslí, že Eliška bude manželkou Jana Lucemburského, vlastně jediného syna římského krále? Proč to napadlo zrovna opata z Braslavského, že jo? Proč ji provází takovou? A proč je mladší ten Jan Lucemburský, aby Eliška mohla vládnout minimálně 4 roky, než dospěje, že jo?
už byl dospělý, ale nebyl tak zběhlý v těch politických scénách u nás. Že? Prostě to je všecko, jako dneska, to jsou všecko nitky, které my vůbec nedokážeme ani tušit. My se to ani dneska neorientujeme, kdo vlastně vládne vůbec, že? Dnešnímu tady cirkusu. A v té dnešní době v podstatě to bylo analogicky. Takže ono jako hledejme lidsky za tím vším ještě jako další línii, která je úplně skryta. A co ta Magdalena tady dělá na našem území? Jako založila klášter nebo léčila? Magdalena na starosti založila Královský rod. Ona byla vlastně zakladatelkou, ona vlastně de facto byla jako její krev svatá, je pojena s Karlštejnem jako Zářič a současně zakládá s dalšími Přemyslovnami Levobočnými, případně tedy Královský rodokmen, který se vlastně potom tady stává jako klášterní sítí abatyší, které mají zaujmout pozici vlastně, podobně jako to bylo u těch Vilemínitů, že to bylo hnutí mužsko-ženské, které mělo na starosti vlastně udržovat vysokou vibraci ducha, to můžou pouze ženy podle tohoto hnutí teda, a tím pádem ty ženy vlastně zajišťovaly jako tu vibraci a z muži dohromady a byla představa, že jedině ve spojení mužsko-ženského principu možná stala prostě ta správná vláda Ducha Svatého. Čili to bylo vlastně zase znovu opakovaná gnoze v praxi, spojení mužsko. To se měla Máří, Magdalena a Ježíš. To není náhoda asi, že se jmenovala Magdalena. To vzala to jméno si vzala jako duchovní jméno, jasně. Protože nějakým způsobem, teď víme, že na Karlštejně, že Arnošt, pardon, bys obnovil kult Máří Magdalény, že jediný obraz, který schází na Karlštejně, Máří Magdalény, až to říkají kolegové z Národní vlády, že to je vlastně Marta. Jo, čili to všecko tady je tolik indicí, prostě kult Máří Magdalény se oživuje skrze tuto potomkyni Vilemíny, nejenom tím jménem, ale těmi činy. Vlastně i tím, jakým způsobem je zabudován ten odkaz. To funguje tak, že se vlastně pracuje na úrovni ducha. A oni měli velice schopné tehdy alchymisty, astrologii, templáři a vlastně i ti, že tyhle ty věci měly zmapovaně a dokázali s tím pracovat. Řekla bych, že proto nám ta síť duchova zachována, proto se vlastně teďka to oživuje to hnutí u nás a proč taky mají vlastně Čechy tak významnou roli duchovní, protože tady jako to všecko bylo ošetřeno už před těmi 800 nebo kdy lety, teďka nemím počítat, ale jo, čili to je prostě dlouhá příprava historická na to, aby se tato krajina stala aktivní v tomto módu. A není to nějaký, že by Čech chtěl tady hledat nějaký mesianismus v našich zemích, ale spíš to je tak daný hold historicky. Já si myslím, že ty zákony je potřeba znát a respektovat jenom. Já myslím, že ta povídka nebo ta pověst o Libuši, že to není nic náhoda, že? To je docela mytický příběh, který vlastně opravdu nějakým způsobem nám věšteckým... Vidím město veliké. No tam mám to, jakoby už v těch raných dějinách. V tomto vidím jako teda hodně ten mýtus pravdivý, protože ono totiž ty archetypální věci, i když jsou případně třeba někým vymyšleny a případně se dělí jinak, ale přesto to jádro, ta formule archetypální zůstává a nosí a ten národ to nese. Jo. Takže myslím, že ty naše dějiny, ač třeba byly trošku jinak, teda ne, přesto tam jsou motivy, které jsou jako nosné a jsou věčné. Že? Ano, to jsou prostě archetypy. No. Ano. A já to vidím důležitý právě pro nás teďka, protože my pořád jako nějakým způsobem se rozlížíme po všech možných lokalitách, to do Ruska, na Slovany, to tamhle, do Jižní Ameriky, po šamanech, tu na Sibiř, ale vlastně ještě pořád se mi jeví a taky proto v tom duchu jako prostě pracuji a vlastně i povídám, že lidi si vlastně ještě pořád vůbec neuvědomují dosah, že se zrodili v této kotlině, na tomto území, jakou mají vlastně roli. Já nechci někomu nafukovat hlavy, aby si myslel, že je nějak významný, ale aby si aspoň uvědomil, že žije v posvátné krajině a že to jenom znalost těch dějin, řekla bych aspoň těch sakrálních dějin, vlastně přináší uvědomění a zvýšení vibrace. Nemusíme meditovat nad zeleným broukem, můžeme meditovat nad našima dějinama, že jo? Jako jo? Říkám to teďka také odsahovat na deseně, však nerozumíš, to není nějaké degradování těch aktivit, ale připadá mi, že se v portál tady jako tak točíme v bludném kruhu, už jsme blízko, ale potřeba to prostě pořádně nasměrovat, tu myšlenku. No. A ono je třeba znát historii, protože pak i ten rozum, ta naše mysl dostane souvislosti, nejenom, že třeba my to cítíme, že jo, ale že vlastně se to doloží i fakty. Hlavně to procítíš, jako jo. Ono mezi náma je, ono víš co, já jsem zjistila důležitou věc, že člověk, když není, takzvaně nemá patřičný, jako teda říkám potřebný informace, nemyslím tím všeho druhu, to je zbytečný. Ale že když člověk nemá tu potřebnou učenost jako v sobě zakódovanou,
pak mu úplně mezi prostě prsty proklouzne to duchovní sdělení. To nemá, nemá to na čem zachytit. Jako jo. Člověk vlastně jako vůbec nemá, ten mozek je jenom stroj, který vlastně, je to program v hlavě. A když já nemám ta data naládovaná do toho programu, jak mám spojit v tom nějakou ideu, když nemám data naládovaná do hlavy. Jo. A my víme, že mozek je pouze přístroj, který stahuje jako antenkou ideje z vyšších sfér. A pokud tam ta antenka nemá program, tak nezachytí ten. Může cokoliv cítit, ale pak se to nedokáže zpracovat. No. Takže ono to je pořád o tom, že znát a cítit je pořád jako spojnice a to je to pravé poznání. No. A to je ta moudrost. Prosím tě, celou dobu tady přemýšlím, kde ta Magdalena je pochovaná. Jestli existuje nějaký oficiální její hrob? Toho jsem se bála. Já o něm vím. Brníte na Karlštejně? Já o něm vím, ale já se přiznám, že některé věci bych teďka nechtěla ještě moc úplně říkat veřejně, protože až si je prostě opravdu potvrdím. Já mám, zjistila jsem to, že mám hodně teďka momentálně jako přísun informací, které se mi jeví, že to je možná jakoby za odměnu, že jsem neula, nepolevila, ať jsem byla hrozně vystavena různým chorobám a fakt tlakům šíleným, když jsem teďka dva roky tady u vás nebyla skoro. Tak jsem musela trošku si vnitřně přislíbit, že některé věci musím nad tím držet tajnosti a teprve až byl ten správný čas, ano. Tak se můžou říci, ale ne protože bych chtěla být zajímavá nebo dělat nějaké tajnosti, ale protože ty věci jsou ohroženy. Je potřeba je chránit. Mm-hmm. A bohužel je potřeba je chránit. No. A on už jeden blutný balvan stačí, viď? No, teďka mi teda docela, a to ti řeknu, jednu věc, možná trošku pro odlehčení. Já jsem obdržela, jak jsem to řekla, vlastně už i Marušce řád Elišky Přemyslovny, což uděluje řád Lazariánů. Je to oficiální vyznamenání, které vlastně mě teda potěšilo, protože jsem si uvědomila, že jsem nebyla nikdy nějak, jakoby, řekla bych, veřejně oceněná, i když ne, že bych potom nějak prahla, ale čeká to potěší. Potom bludným balvanu, teda, kdy jsem byla taková trošku smutná, že se mi vysmívali na půdě fakulty, kde jsem vystudovala, tak jsem teda v podstatě docela tohleto ocenění přijala a bylo to dojemné, já jsem dostávala v kostele Karla Velikého, svatého Karla Velikého, na Karlově v té obrovské, prostě pod tou kupolí, že jo. Bylo tam dalších několik žen, které taky byly vyznamenané, protože to je řád, který se udělí za zásluhy prostě sociální práci, čili po vzoru Elišky Přemyslovny a kulturní oblasti, protože ona byla činná jako zakladatelka a prostě mecenáška a taky sociální, řekl bych, pracovnice. Takže jsem tohleto, ale jak si představ to, že jsem tam nějakým způsobem teda jako nebyla schopna ani moc promluvit, já jsem byla tak svým způsobem dojata, tak jsem zpívala svatého Václava pod tou velkou kupolí a došlo mi, že jsem vlastně udělala takovou prostě první oficiální jako teda záležitost. Já se tam neodpustím tu otázku, co se potom dělo po Magdaléně, když teda ona odešla a udělala tady svou práci duchovní? No, teď víme, že Karlštejn úplně nám nevyšel ten projekt, že jo. Teprve teď se může ten projekt dokončit. Věci jsou de facto, věci byly přerušeny, neboť se od toho mezeře, prostě projevily se tam různé, řekla bych, intriky, které ty věci překazily. Mnozí teda byli podobně taky podlehli inkvizičním vyšetřením. Karel se musel toho projektu vzdát a vlastně se stěhuje do Branibor. Arnoš byl vystaven velkému tlaku papeže, takže ten projekt byl jaksi jako nadšten a byl přerušen. A Magdalena skončila ne úplně valně, protože de facto jako hlavní aktérka toho, nebo řekla bych ikona, nebo vlastně aktérka duchovní byla první na té, jaksi, na té likvidační listině. Takže nedopal to úplně jednou, že s ní. A mistr Teodorikus? Mistr Teodorik právě naštěstí zřejmě poté, jak po templářsku přišel, tak po templářsku zmizel. Domnívám se, že jak si také byl jasně, vlastně z okruhu templářského, takže oni měli na to způsoby, jak. Ale ty ženy se asi nezachránily, které tam figurovaly. Já nechci úplně toto pitvat, že to zajímá, že to je takový tajný, ale ono to je těžké to úplně teďka, jak říkám, úplně rozebírat, protože ještě pořád ty výzkumy nemám u konce, jak na tom pracuju. A že bych nechtěla, jako ne, že bych se pála, že mi to někdo ukradne, na to takhle nemyslím, ale spíš, abych ty věci správně pospojovala a abych nevydala nějakou falešnou stopu. Nerozumím. Nicméně jsi řekla jednu nesmírně zajímavou věc, a sice, že se to až teď dokončí. No, protože ty stop, protože Karla IV. Nebo dokončuje. No, takhle, dokončuje. No, to, není, to nejde samo, že to se musí tomu nějak přispět. Ale chci říct jednu věc, že
jak funguje takováhle sakrální síť. Funguje tak, že vlastně to je vzor starý Egypt. Pokud já chci nějakou ideu prosadit a vím, že nadčasová, tak ji můžu zakotvit do toho systému duchovní sítě, nějakým způsobem ji spojit jakoby v tom duchovním plánu a můžu zajistit tu věc, aby se inkarnovali ve stejné době patřiční lidé, kteří by se mohli k tomu znovu nějak postavit, tomu dílu. To je, řekla bych, ten odkaz doby Karla IV., že pokud to na poprvé nevyšlo a ta idea je jako mocná, tak se zase v tomto, teďka v této éře inkarnovali lidé, kteří mohou nějakým způsobem pokračovat v té práci. A to je ten důvod, že vlastně to je ta spravedlnost, že pokud to nevyjde, jdeme tomu za Karla, tak to, a je to správná idea, anebo je zničena, nebo je prostě intrikami zlikvidována, tak se přesto ale jako zachytí v tom poli informačním, v tom scénáři vyšším, jako idea, jako archetypální idea. A hrad je tak nastaven, že to dokáže zafixovat tu ideu. A i ty lidé, kteří s tím mají dočinění, byli zafixováni díky tomu, že se stávali, že byli vlastně tam nějakým způsobem k tomu připoutání, což není úplně ideální téma, ale to jsem říkala minule, že kaple toho kříže je obří galerie, nahoře ty obrazy. V každém tom obraze téměř je významná osobnost, která nějakým způsobem měla roli v tom projektu u Karlova dvora, nejenom dvora, ale také v tom projektu. Karlštejnským, já říkám tomu projekt, tak jako pracovně dneska to slyšíme, abych to řekla jednoduše. A oni byli do těch obrazů nějakým způsobem jako s nimi propojeni, tak aby, podobně jak po vzoru faraonů egyptských, aby se duše nějakým způsobem v patřičné době, až ten projekt znovu bude aktuální, a ta doba je aktuální právě teď, úplně analogicky končí jedna éra, či na další éra, aby se inkarnovali, aby o tom pokračovali. To je prostě normální, no. To je prostě tak, to je tak mezi ty duše, které prostě po životě dále pracují na svých tématech, tam není žádný jako vákuum, tam se jako nelení, tam se nadále vzdělává, studuje a pokračuje se v přípravách na svůj projekt, aby se ve správný okamžik inkarnoval. Čili univerzum uznalo, nebo stalo se, že tato éra, které žijeme, je ta éra, kdybychom to mohli dokončit, tu práci. Takže se mnoho lidí podle mě vědomí i nevědomí, a celý národ se vědomí i podílí. Nenadarmo vlastně nám tady ta výročí kapou, že jo, Hus, Karel, Ludmila bude mít výročí, že jo, a tak dále, příštím za dva roky myslím. Takže ono to takhle najednou ty výročí jdou, jakoby nám to naznačují, že máme čekat změnu. Takže myslím, že to je všechno vedené docela správně. A ta naše funkce, o které se hovoří z různých okruhů, ze slovanské a tak dále, jsou různý mesiáši, které hlásají, co bude, jak bude, tak jenom dokládají, že teďka to, co se kolem Ježíše prostě točilo kolem Galileji, že tam to nastane, tak teďka se ty indice točí kolem této lokality. A je to prostě podle mě zákonité, že vždycky nějaká lokalita má v jisté éře svoji funkci. A to, že Karel IV. Přenesl strom života, pupek světa na Karlštejn a Prahu podle něho vystavěl, už teda v 14. století, tak už tehdy bylo známo i dříve, že tady se, že se mění osa. Řekla bych, axis mundi nebyly osa světa. A ono to vlastně i mystici a mudrci ví, takže se to právě stahují, že jo. To bylo to jako je, to lidi, to, ty lidi, kteří jako jsou zasvěcení, tak oni tuší, nebo ví, ale to i věc tuší, již třeba nemají úplně pověst, povědomí o tom, proč to děje, že jo. No. A určitě se snažil tím Longinovým kopím, kopií osudu, to tady ještě jakoby stvrdit. Vypálit tady takový punc, teda té linie. Otázka s tím kopím, jestli úplně, to kopí, rozumím tě, to kopí je důležité určitě. Nesmírně. Určitě důležité a já bych řekla, že ale Karel, nebo ta templářská ideologie je ještě rozšířena právě o ten ženský fenomén. Jo? Tam určitě. Oni to stavěli spíš na trošku na jiným, to je totiž to císařský symbol, jako vládnoucí, ale i duchovní vláda. Ale tady se očekávala fakt druhá inkarnace Krista a to znamená spíš tady byly, to jsem neřekla, tak berme to, že doba Karla vlastně připravuje tu transformaci tak, že vlastně buduje přímo kapli Božího těla a krve Krista, takže vlastně očekává se inkarnace, že proběhne, jo, to co všechno připravováno na tu inkarnaci, jo. Toto kopí jenom jeden z takových významných jako atributů, který vlastně jako napomáhá, aby ta idea se zrodila právě tady, jo. A pokud teda Levon všechno připravoval na tu inkarnaci, tak počítal pravděpodobně s tím, že to bude někdo z jeho dětí, ne? No to byla ta Magdaléna, ale ono se očekává, že jeho rodokmen vlastně z tohoto budou svatí panovníci. No, tak jsem to myslela. Svatí panovníci, no. Takže proto chtěla z dynastii svého rodu udělat dědičnou,
Takže to byla vlastně, on nemohl říct, helejte se, v mým rodokmeni je vtělení Ducha Svatého. To se nemohlo dovolit, protože to vlastně byla hereze. To bylo, jsem neřekla, Velemína byla roku 1300 vykopána, její kosti spáleny a byla označena za heretičku a kastířku, takže a Velemínti byl upalování. Jo. Ale tady máme zárodek husického hnutí, že? Pokud tady vlastně vidíme, že už jako se mění z přístup teda jaksi k té víře, že vlastně se očekává přijímání krve i ducha, i teda těla. A Karel buduje teda kapli Božího těla a krve a zakládá svátek Božího těla, tak dává jasně najevo, že jeho rodokmen nese Ducha Svatého, čili svatý králové. Pozoru starozákonních králů a egyptských faraonů. A když jeho očil s vašimi říká, byl větší než faraon a Šalamoun, nebo byl větší než Šalamoun, povzoru faraonu a říká, že byl vlastně pod línii vládnoucích faraonu, tak co ten Janočko Vlašimi o té pohřební řeči říká, že Karol, no takže ono, ale Karol byl tím, jenom díky tomu, že Eliška měla, že byla, měla tu krev a že v jeho rodokmeni, takže díky tak vždycky. Když šerše lafam. Však, a o tom já jsem chtěla mluvit, že to je potřeba to jako trošku víc vyzdvihnout. Co tím za vším hledej ženu? Šerše lafam. Tak. Hani, to všechno je nesmírně zajímavé a já si dovolím tě znovu pozvat na pokračování. Já cítím, že ještě potřebuješ něco dodělat, dokončit a moc se těším i na pokračování o Magdaléně, protože si myslím, že pokud my načteme plně i tady do té hmoty její působení, tak se tady něco dalšího velmi silného spustí, ale že to chce ještě trochu času. A ty se sama ozveš, kdy bude moct pokračovat, viď? Často to nechce mnoho, on dokonce trošku spěchá, ale je pravdou, souhlasím, že je potřeba, aby se to prostě celé provázalo. Ano. Nesmíme pracovat spolotovarem. Výborně, ať to má tu kvalitu a hodnotu. Moc ti děkujeme. A měj si co nejlíp a těšíme se na příště. Já taky, děkuju.